50% nevolilo. Takže ty jsou takový neurčitý, jsou indiferentní. To nevíš, že jsou kreténi nebo nejsou. To nevíš. A čtvrtina volila Karla a dvě čtvrtiny nevolili, 50%. Národa nevolilo. Bude mi teďka na chvíli přesnovku, Karla. Ale je pohoď, ale je. Není dneska to, není dneska. Neplesá radosti, ale když tím mluvá teďka Kristýnka, dělá geniální nápad. Karel vyhrál v Hradě, tak měl být prezidentem na Hradě a na Spielbergu v Brně. A vzdáme se pohledem do volebního štábu, jak už měl, že se Manajka a Spielberga všem divákům, kteří přišli po Brně.